cirkus, afro, cirkus, afro, puntíky, afro. Přesně tohle cirkus potřebuje. Koukni, jak si frčí. Jak jsem říkal, duhové paruky jsou trendem budoucnosti. Tak, koho pak tu máme dál? Chtěl bych se stát profesionálním pískačem. Už teď jsem v pěstě. Technolemuři? Miluju technolemury. Takže bych měl jen poznačit. Ano, teď už jen potřebujeme najít medvěda. Na trojkolce. Bereme jí. 3 ze 3. Tohle je nejlepší konkurs ze všech. Rozhodně, náš cirkus bude hit. Teď už potřebujeme jen jeden velký výstup na grandiozní finále. Kdo je na řadě? Hej, pardon, že jdeme pozdě, ale v pravém pruhu jel slon. Jdeme? Ještě, že máme větší zadek než on. Tada! Dobře, přestaň tu zaklaunět. A začni tu klaunit. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, obnovené hračky a škaredej brýlouné. Hele. Čeká vás nejúžasnější představení na světě. Budete svědky kousku, jež dokáže jen ovoce. A zde již přichází náš žonglující všeuměl, zakrslé jablko. Nebojte se, lidičky, já jenom hrozně rád sekíruju. Další. Že já radši nežongloval s hrochama. Náš další borec si ničeho neváží, ale i přesto stojí za obtíže. Pro tvou informaci, nemám s tebou podepsanou žádnou smlouvu a pracuji na volné noze. Jo, a co víc vračinky, než žrát čokotyčinky. Další. Už vím, co je lehké, načechrané a 15 metrů vysoko. Co? Není to mrak? Vůbec, je to marshmallow. Já se létám, já se snáším na skokovou rychlostí. A neohrožený mistr akrobát, dejte. Lidi, je blivna. Páni, teď je to fakt pěkný sedan. Další. Naším posledním číslem je tajuplné mýtické stvoření. Napůl zvíře, napůl ovoce. Přichází k nám jedinečný Hruško medvěd. To bolí. Dost. Podívejte, sem prostě nezapadnete, jasný? Potřebujeme něco nového, co lidi přitáhne, co ještě nikdo nikdy neviděl. Něco jako tohle. Ale chtěl bych se ještě zdokonalit a začít se tím živit. Jo, to je ono. Každý má rád technolemury. Má pravdu, já mám rád technolemury. Vidíte lidi? Přesně o tomhle mluvím. A vy si myslíte, že dokážete tomuhle šapito něco přinést? Děláte si srandu? Vždycky jsme se chtěli. Si parádi. Ježíšku na křížku. Tohle bude to grandiozní finále. Z vás lidi budou hvězdy. To je sice hezké, ale co se stalo s vaším kamarádem Tygmi? To bylo strašlivý. Páni, zdá se, že nejsem jediný, kdo je z toho všeho zničenej. Cirkus, afro, cirkus, afro. Cirkus, afro, cirkus, afro, puntíky, afro. Vážně? Já tak rád trsám, já tak rád trsám, já tak rád trsám.